Vážných nehod přibývá. Při srážce tří aut se Zaborkem u Českých Budějovic zranilo 8 lidí. Děti zaplnili letní tábor ve Slavkově. Za poslední 2 roky do něj Českobudějovická nemocnice investovala přes 3 miliony korun. V Jindřichově Hradci se hrál největší florbalový turnaj na jihu Čech. Přijelo 18 týmů. Přeji vám hezký den při sledování zpráv Jihočeské televize. 3 tragické nehody a navíc další vážná havárie, při které se zranilo 8 lidí. Takový byl konec července na jihočeských silnicích. Zvýšený prázdninový provoz přinesl spoustu dopravních nehod. Záchranáři zasahovali u hromadné havárie na Borku u Českých Budějovic. V neděli před 7:30 večer bourala na hlavním tahu z Budějovic na Tábor 3 auta. Nehoda 3 aut se stala na rovném úseku silnice nedaleko Borku u Českých Budějovic. Řidič červeného Fiatu, který jel ve směru od Tábora, zavinil na mostu vážnou havárii. Zřejmě z důvodu nepřiměřené rychlosti na mokré vozovce neudržel své vozidlo ve směru své jízdy. Vozidlo se roztočilo a následně narazilo do protijdoucího vozidla Škoda Fabia. Obě auta ještě narazila do Octavie. Záchranáři dostali informaci o velkém počtu zraněných. Na Borek proto poslali 5 sanitek a vrtulník letecké záchranky. Na místě se ošetřili celkem 8 zraněných, z toho 3 zranění byla středně těžká a 5 zranění lehkých. Stačila jedna chyba řidiče, který na mokré silnici neubral plyn a byla z toho hromadná havárie s vážnými následky. 3 osoby byly v Fiatu, kdy se jednalo o 2 dospělé a 1 dítě a dalších 5 mladých osob bylo zraněno ve Škodě Fabia. Policisté uzavřeli celý úsek za Borkem a dopravu odklonili na starou silnici směrem na Chotýčany. U dopravní nehody zasahovaly všechny složky integrovaného záchranného systému. Nejvíc práce měli zdravotníci. Na místě zasahoval vrtulník a 10letou slečnu s podezřením na úraz dolní končetiny a hlavy převezlo do Českobudějovické nemocnice. Srážku 3 aut odnesla těžkým zraněním i 55letá a 28letá žena. Prázdninový provoz je v Jihočeském kraji hodně silný a vážných nehod přibývá. Uplynulý víkend to jenom potvrdil. Bohužel jsme řešili 3 tragické dopravní nehody, při kterých vždy zemřeli řidiči vozidel, a to na Písecku, Českokrumlovsku a Prachaticku. Při dopravních nehodách na jihočeských silnicích zemřelo od začátku roku 32 lidí. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Do chatového tábora ve Slavkově na Českokrumlovsku jezdí děti zaměstnanců Českobudějovické nemocnice na letní tábory už víc než 30 let. Letos se povedly naplnit všechny 4 běhy. Celotáborovým úkolem je zničit zlou čarodějnici. Chatový tábor Slavkov u Větřní se letos proměnil v pevnost. Citadela se stala celotáborovou hrou. Všechno je to situované do doby středověku a čarodějnic. Naší jakoby vůdkyní tej citadely je hodná čarodějnice. Jenže jak už to bývá, dobro musí vyvážit zlo, a tak druhá čarodějnice dělá dětem na schvály a snaží se převzít vládu nad táborem. Protože dneska zlá čarodějnice nás tady zlobí, rozazuje nám tady věci, vedoucí jsou počmáraný, takže musíme zahnat zlou čarodějnici. Takže musí to složit, aby to všechno bylo správně, pak až to přečtou, zakřičí, tak zlá čarodějnice nám neskrá pokoj. Pomocí táborových her se děti snaží řádění zlé čarodějnice zastavit. Hledáme lístečky a na těch jsou čísla a písmena. A jsem jich našla 10 nebo 7. Získávají určitý indicie, který je ke konci tábora přivedou k místu, kde je ukryto srdce zlé čarodějnice, a oddíl, který vyhraje, bude mít možnost to srdce probodnout. Zlá safira se nezastaví před ničím a škodí dokonce v táborové kuchyni. Nevíme nikdy, kdy nám tady zlá čarodějnice zaútočí, kdy nám tady něco se mění, takže se může stát, že budou třeba modlouvější. 30 dětí se jeden ze 4 běhů tábora, který nejen pro děti svých zaměstnanců pořádá Českobudějovická nemocnice, opravdu užívali. Nejvíc se mi líbila hra Pexeso. To jsme hledali Pexesa na poli a náš tým vyhrál. V loni Českobudějovická nemocnice investovala do oprav tábora víc než 3 miliony korun. A letos se ve vylepšování pokračovalo. Ten tábor už rekonstrukci skutečně potřeboval, takže elektroinstalace, vodoinstalace, vybavení kuchyně a letos kompletní vybavení, takže si myslím, že ty děti jsou tam dneska v komfortním a příjemném prostředí. Irena Mikšová, Jihočeská televize.
Od pondělí platí v Jindřichově Hradci nové jízdní řády městské hromadné dopravy. Letos už se změnily po třetí. Město tak reaguje na stížnosti a požadavky občanů. Autobusy by měly jezdit častěji, a to i do odlehlejších míst. Zlepšit se má například spojení k velkým firmám nebo mezi centrem města a hřbitovem. Týn nad Vltavou vyčíslil škody po přívalových deštích na 5,5 milionů korun. Městem a osadou Cihelny se před 8 dny prohnala silná bouřka. Voda zaplavila domy, sklepy a letní plovárnu. Na koupališti způsobila největší škody ve strojovně. Plovárna bude několik týdnů mimo provoz. Přívaly vody zničily dlažbu na náměstí a strhly i zeď u kostela. Lidé z Horní Plané už nemusí jezdit pro léky do Frimburka nebo Českého Krumlova. V úterý se ve městě na břehu Lipna otevírá nová lékárna. Její provoz zajistí Českokrumlovská nemocnice. Výdejna léku, kterou připravilo město, bude ve zdravotním středisku v Horní Plané. Krumlovská nemocnice chce stejnou službu zajistit i lidem ve Velšině. Největší florbalový turnaj na jihu Čech se hrál o víkendu v Jindřichově Hradci. Zúčastnilo se ho celkem 18 týmů v mužské a ženské kategorii. Jihočeši měli v turnaji s mezinárodní účastí 9 družstev. Mezi muži se z vítězství radovali 4 z Českých Budějovic. Ženský turnaj vyhrál Přerov. Českobudějovičtí Štíři, Centropen Dačice a Slovan Jindřichův Hradec. To jsou lepší jihočeské týmy, které zasáhly do turnaje. Pátý ročník florbalového festivalu patřil k největším akcím v republice. Je to poměrně dost velký turnaj, je tady více než 300 účastníků a účastnic. V mužské kategorii se utkalo 12 týmů, v ženské hrálo 6 družstev. V Jindřichově Hradci se ukázala popularita florbalu. Na turnaj přijeli i extraligové týmy ze Slovenska. Kvalita je určitě dobrá, protože tady máme týmy napříč celostátními soutěžemi českého florbalu. Hráčům nechyběla rychlost, fyzička ani dobrá technika. V turnaji na sebe narazili týmy z různých soutěží, od divize přes národní až po první ligu. Diváci tleskali pěkným akcím a gólům. Vidět byli i jeho Češi. Zatím velice zajímavě turnajem prochází Štíři z Českých Budějovic. V základní skupině vyhráli všechny zápasy. Naše záběry jsou ale z duelu Jindřichova Hradce s Plzní. Jeho Češi ve žlutém nezačali dobře a rychle inkasovali. Moc jsme nechytli začátek, protože byli jsme takový roztahání po včerejším večeru a včerejším dvou zápasech. Ale dá se říct, že hra se potom vyrovnala. Jindřichův Hradec dobře bránil, přesto tým držel hlavně výborný golman. Plzeň totiž hraje vyšší soutěž, což se projevilo. Jo, samozřejmě, já jsem hrál chvíli za Plzeň, tak znám ty kluky a je to složitější, no. Hradecká střídačka zápasem žila. Domácí tým se zlepšil, ale z gólu se dlouho neradoval. Myslím si, že šance jsme tam měli na to, bohužel jsme nevyužili. Ale doufám, že tam teďka padne. Jindřichův Hradec se gólu dočkal, ale z Plzní prohrál 1-4. Florbalový turnaj připomínal maraton. Mužské a ženské týmy odehrály za 3 dny 44 zápasů. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. V našem programu dál sledujte pořad Zeptejte se nás nebo Studio Z dnes s Kateřinou Neumannovou. Začínají aktuální zprávy o počasí a vítá vás Veronika Elhotová. Přeji vám hezký den. V úterý bude polojasno až oblačno. Ráno se ojediněle objeví i mlhy. Vítr povane slabý, proměnlivý, postupně mírný severozápadní. Rychlostí od 2 do 5 metrů za sekundu. Odpolední maxima vyšplhají k 25 stupňům Celsia. A to na Táborsku, Písecku a také Českobudějovicku. Biopředpověď na úterý hlásí jedničku, tedy mírnou zátěž. Ve středu bude obloha ještě polojasná až oblačná. Během dne se místy objeví slabý déšť nebo přehánky a teploty vystoupají k 27 stupňům. Ve čtvrtek se už můžeme těšit na téměř jasnou oblohu, sluníčko a tropické teploty kolem 30 stupňů. To je ze zpráv o počasí vše, přeji vám hezký den a těším se brzy na viděnou. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada.
tiskárna Impress, moderní poligrafický provoz, kompletní výroba katalogů, prospektů, brožur, knih, plakátů, letáků a dalších tiskovin. Tiskový servis na vysoké úrovni najdete v Impressu. Největší poligrafická tradice na jihu Čech. To je Impress. Chystáte se prodat nebo koupit nemovitost? Pokud se chcete svěřit do rukou realitního makléře, vybírejte opravdu pečlivě. V České republice je přes 15 000 realitních zprostředkovatelů, nejvíc v Evropě, kteří vám naslibují hory doly. Většina z nich je na volné noze a prodej realit je pro ně pouze příjemným přivýdělkem. Za provizi na přilepšenou ale odvádějí hodně nekvalitní služby. Tím, kdo na jejich neskušenost a neprofesionalitu doplatí, budete vy. Připravuje se teď nový zákon, který by měl právě tyto problémy řešit. Ví se už, jak konkrétně by měla novela vypadat? Neřeknu vám, jak konkrétně bude vypadat, jenom vím, co by se mělo řešit a co by to mělo vyřešit. Po revoluci máme 26 let a vlastně stát, respektive politici, vůbec neřešili situaci toho, že když chce někdo dělat realitní kancelář, založí si realitní kancelář, nebo chce dělat realitního makléře, tak vlastně v dnešní době potřebuje, je to volná živnost a může mít základní, prostě, základní studium, základní školu a může vlastně obchodovat s realitama, respektive může prodávat nemovitosti veřejnosti, což je velký problém. Tento zákon by měl omezit vůbec to, aby makléři a realitní kanceláře, pokud nemají školení, pokud nemají certifikaci, pokud nemají praxi, tak by vůbec neměli provozovat tuto živnost. Pokud chce někdo pracovat v realitách, respektive být makléřem nebo být realitní kancelář, tak nejenom, takže by se měl nejdříve hodně učit, měl by udělat testy a pak by měl být asistentem kvalitního makléře, který už má zkušenosti a který už má nějaké výsledky a je prověřený tím, že má dobrou pověst. Po jistým čase by mohl teprve dělat makléře s tím, že neustále ten makléř senior by ho měl mentorovat tak, aby se nestal žádný jakoby problém. Do této doby to tak v České republice nebylo a byla to hodně chyba legislativy a doufám, že se to změní po tom zákonu, který už je dnes v Senátu schválen. V dnešní době je potřeba neustále správně vybírat makléře a správně vybírat realitní kancelář tak, aby z pozice nebo z pohledu toho prodávajícího, aby prodávající měl 99% jistotu, že prostě to dobře prodá a bezpečně to prodá, aby kupující skutečně dostal tu nemovitost, o kterou má zájem, a ne potom nemovitost, která nakonec není ani třeba skolorovaná, nebo tam není skolorovaná přístavba, nadstavba, bezstavba a tak dále. Když se krásná žena chce vdát, tak skutečně specialisté měsíc ji připravují, aby byla nejhezčí ten den D, kdy má tu svatbu. A stejně tak jako špičkový makléř, profesionál by měl pomoct připravit tu nemovitost tak, aby se potom skvěle nafotila a přilákala pozornost těch potenciálních kupujících. Jestliže makléř amatér přijede na nějakou nemovitost, rychle to nafotí, tu nemovitost, pak to dá na jeden server, protože ty ostatní realitní servery jsou drahý, tak samozřejmě dělá 5% činnosti oproti makléři profesionálovi, tady téměř nikdo nehájí zájmy kupujících. Kupující většinou zavolá na nějaký inzerát na realitním serveru, jde na prohlídku a jde tam s makléřem, který hájí zájmy toho prodávajícího, protože s prodávajícím má smlouvu s prostředkovatelskou a vlastně kupujícího nikdo nehájí. Ve vyspělých zemích v západní Evropě nebo ve Spojených státech to samozřejmě to tak není a tam je makléř, který hájí jak poptávajícího, tak i prodávajícího. Cílem hájí toho kupujícího znamená to skutečně mu najít nejvhodnější nemovitost tak, aby kupující se tam cítil dobře, aby mu ten makléř za každou cenu neprodal nemovitost jenom proto, že z toho bude mít provizi, a potom ho bezpečně hájil v tom procesu toho převodu té nemovitosti. Ten proces je dost často velmi složitý. Zemák.
Rozumně uložená měna. Kalypsum, to je mladá, rychle se rozvíjející stavební společnost. Zajišťujeme kompletní dodávky staveb a poskytujeme služby při přípravě a následné realizaci stavby. Klademe důraz na vysokou odbornost celého týmu a našim zákazníkům přinášíme vždy výhodnější a efektivnější řešení. Kalypsum, to je profesionální dodavatel staveb. Český rozhlas České Budějovice. Rádio vašeho kraje. Na frekvenci 106,4 FM. My jsme právě teď na Lipensku a vedle mě už stojí Kateřina Neumannová. Určitě ji znáte. Mistryně světa v běhu na lyžích, olympijská vítězka. Ahoj, Katko. Ahoj. Katko, Rio Lipno, Lipenská olympiáda, když to tak nazvu. Jak je to velká akce a jak dlouho se na ní pracuje? Tak ta akce je velká, větší možná, než většina lidí zatím dokáže vůbec ocenit, protože ta akce určitě bude sledovaná mediálně po celé České republice, budou odsud přenosy v televizi, ale bude sledovaná i mezinárodně, protože olympijské parky jsou českým tématem, který se zalíbil i Mezinárodnímu olympijskému výboru a určitě budeme pod drobnohledem i ze zahraničí a tím si myslím, že efekt a dopad pro region okolo Lipna bude i do budoucna velmi pozitivní. A ten tým se začal scházet někdy na podzim a od nového roku už na celé akci pracuje opravdu velký tým lidí a doufám i kvůli nim, že se celá akce povede, protože opravdu na tom strávilo mnoho lidí hodně času a všichni se hodně snažili. Co ty jako sportovkyně, olympijská vítězka zajišťuješ? Co máš takzvaně na starosti? Tak ta moje velká část práce už vlastně je za mnou, protože já jsem měla na starosti některé jihočeské regionální záležitosti. Já jsem se spolupodílela na organizaci té jihočeské roadshow, která vlastně běžela po jihočeských městech a byla jakýmsi předskokanem olympijského parku. A měla jsem částečně na starosti takovou tu komunikaci právě s jihočeským regionem, protože tuto oblast znám. No a během olympijského parku ta moje role bude už spíš taková ta prezentační, to znamená, budu mít na starosti některé skupinky návštěvníků, určitě budu mezi sportovci, kteří budou pozváni zúčastnit se olympijského parku, aby vlastně i návštěvníci se mohli potkat s opravdovými tvářemi z českého sportu. Kdyby měla vlastně přiletět ta první skupina olympioniků, českých olympioniků z Ria? Tak to je určitě jeden z nejzajímavějších dní programu olympijského parku a je to 16. srpen, kdy přímo do parku by měla přicestovat první várka olympioniků, kteří se vrátí z Lipna a my všichni budeme doufat, že přivezou medaile. Těch sportů v rámci toho olympijského parku Rio Lipno je tam zhruba 50. Je nějaký sport, který tě přijde hodně zajímavý, třeba i netradiční pro návštěvníky? Nějaký tip máš? Já jsem relativně konzervativní člověk, takže já mám opravdu ráda tradiční sporty jako atletiku, cyklistiku a další, ale já si myslím, že na své si přijdou opravdu i ti, kteří mají rádi třeba adrenalin, ať už to bude pumptracková dráha pod záštitou Evky Samkový nahoře u stezky Korunami stromů. Budou tam zajímavosti typu třeba florbal na vodě, budou tam věci okolo raftingu a divoké vody, takže já si myslím, že když si někdo prohlídne seznam jednotlivých sportů a podívá se, kde je najde, tak si určitě najde každý to, co ho baví a typově uspokojí olympijský park a sportoviště každého. Z Jihočechů budou vlastně na Lipně, nebo konkrétně v Riu, v dějišti olympiády, minimálně dva sportovci, Karel Lavický, surfař, ale bude tam především Kateřina Neš Hanušová. Ty velmi dobře znáš, vy jste začínali lyžovat spolu v juniorském věku, že jo, pamatuješ si. Teď jezdí v podstatě pořád výborně na kole, na horském kole, bajkové závody. Co tomu říká, že prostě se takhle dlouho drží a pořád má výborné výsledky? Tak Kačka si vybrala sport vytrvalostní, kde věk 30 let a víc není limitem výkonnosti a je otázkou je pouze zdraví a chtění, jestli prostě je ten sportovec schopný takhle dlouho tvrdě trénovat a Kačku to zcela evidentně baví a já jí budu moc držet palce. Ona má za sebou spoustu skvělých výsledků, jak v cyklokrosu, tak v horských kolech, ale na olympiádách se jí ne vždy úplně dařilo. Tak bych jí hrozně přála, aby třeba na té pravděpodobně pro ní poslední olympiádě to byl nejlepší
lepší olympijský výsledek, protože myslím si, že by mohla jet relativně bez nervů, protože, jak už jsem říkala, krásné výsledky má za sebou a jako Jihočeši samozřejmě budeme moc držet palce. Ty jsi sama absolvovala vlastně olympiádu na kole, tak vzpomínáš si na to, jaký to bylo? Tak já mám za sebou vlastně první olympiádu na horských kolech, která byla na programu v Atlantě, nebo takhle, horský závody horských kol, protože to byla nová, tak, byla to nová disciplína. Já jsem tenkrát byla na startu, přiznám se, že na ten závod samotný moc ráda nespomínám, protože jsem si ho strašně protrpěla. Kromě pádu hned po startu, tak se mi podařilo moje tělo úplně dehydratovat, jelo se opravdu v extrémních podmínkách, ten závod byl hodně těžký a výsledek žádný zázrak, takže pro mě na jednu stranu je to teď hezká vzpomínka, že jsem zažila obě olympiády, na druhou stranu pro mě olympiáda v Atlantě znamenalo to, že jsem se definitivně rozhodla, že mým světem je lyžování a že do budoucna už napnu síly jenom k zimním sportům, ale teď samozřejmě už vzpomínám ráda, ale opravdu Atlanta, horský kola, to bylo peklo, no. 34 stupňů a víc než dvě hodiny dlouhý závod. Ty samozřejmě máš největší úspěchy v lyžování. Teď, když se zeptám v podstatě na to lyžování z tvého pohledu na ty vzpomínky na olympiádu 2006, pořád se to vrací, teď to bylo vlastně letos, to bylo 10 let, takže pořád se vrací ty zlaté vzpomínky z doběhu do cíle na 30. No tak já samozřejmě žiju život, který přináší i nové věci a nemůžu se pořád jenom dívat do minulosti. Na druhou stranu je jasné, že pro mě i díky těm záběrům, které vznikly z dojezdu do cíle, bude olympiáda to nejkrásnější, co jsem ve světě sportu dokázala. A ty vzpomínky jsou živé a jedna z nejcennějších věcí, které si vlastně ze sportovního života odnáším nebo doteďka mám a myslím si, že nikdy nezevšední a nikdy nezestárnou. Co děláš mimo to, že připravuješ v podstatě a podílíš se na organizování olympijského parku Rio Lipno? To znamená, co tě zaměstnává nejvíc v normálním životě? No, tak já bych chtěla zdůraznit, že opravdu jsem byla jenom členem týmu, který čítal opravdu hodně hlav a spousta lidí, kteří vidět nejsou, tak té práce udělali ještě daleko víc než já. Ale já jinak prostě pracuji na Ministerstvu obrany pro armádní sport. K tomu mám některé své aktivity spojené, ať už s lyžováním v Praze ve Velké Chuchli, už 5 let tady na Lipně děláme Lipno Sport Festival, spolupracuju s italskou oblastí Trentina v oblasti turismu, ale to jsou spíš takové lahůdky, věci, které mě baví a pak mě samozřejmě velmi zaměstnává moje dcera. Lucka. Lucie je 13 let, jsi o tom mluvila. Co jí baví? Jaký sport? No tak Lucka po tom, co jako malá dělala spoustu sportu, byla šikovná na gymnastiku, atletiku, dobře se naučila lyžovat, tak se zhruba v 10 letech rozhodla, že její svět je tenis a od té doby má v hlavě tenisový míček a rozhodla se, že prostě její budoucnost bude spojená s tenisem, tak se jí v tom snažím pomáhat. A nechá si poradit od mámy? No minimálně. Minimálně to, co se jí snažím poradit, tak když jí pak poradí někdo jiný, tak to respektuje daleko víc, takže samozřejmě mě to strašně trápí, protože ty moje zkušenosti, které bych jí ráda předávala, tak ona se tomu brání, ale je to vlastně jasný, zkušenosti jsou nepřenositelné a ona si to musí všechno vyzkoušet na vlastní kůži. Já se teď vrátím k olympiádě ještě. Komu z našich sportovců nejvíc věříš na ten medailový úspěch? No, to je těžká otázka. Samozřejmě máme tam takové v uvozovkách tutovky jako Ondra Sinek a Zuzku Hejnovou a některé další sportovce. Na druhou stranu sama vím, jak jsou prognózy a olympijské hry ošemetné. Ale kdybyste se mě zeptal, komu budu takhle. Palce budu držet všem sportovcům strašně moc, ale mému srdci nejblíž bude asi Jarda Kulhavý na horských kolech, protože jednak jsem trošičku s jeho týmem v kontaktu a v nějaké oblasti přípravy malinko jsme začali spolupracovat. Dělá sport, který jsem sama dělala a Jarda závodí v barvách v pražské Dukly, takže těch důvodů, proč jemu budu obzvlášť emotivně fandit, je víc. Ještě jedna otázka, která se týká olympiády, a to je doping. Ty jsi zažila problémy s dopingem i během své kariéry ruské běžkyně na lyžích. Dodatečně si dostala medaile. V podstatě ten pocit, ta radost toho nebyla téměř žádná, jenom přišla medaile poštou. Jak se ty díváš na ten zákaz ruským sportovcům, především tedy atletům a spíračům, zákaz startu na olympiádě? Tak to řešení bylo a je radikální. Já na jednu stranu strašně fondím tvrdému boji proti dopingu. Na druhou stranu v této věci si myslím, že neexistovalo dobré rozhodnutí a jenom se volilo mezi horšími a ještě horšími. A já říkám, jsem ráda, že prostě se
proti dopingu bojuje takto tvrdě. Na druhou stranu vnímám to, že tento zákaz startu mohl dopadnout i na sportovce, kteří byli čistí a kteří přípravě na olympiádu věnovali jako svého života, protože sama vím, co to znamená, tak těch je mi hodně líto a to je samozřejmě aspekt, který se mi trošičku příčí. Na druhou stranu je mi jasné, že asi jiné rozhodnutí prakticky nebylo možné, aby mělo právě dopad i na boj s dopingem proti právě v Rusku. Doufujeme, že většina sportovců v Riu bude čistá. Díky moc za rozhovor, měj se hezky. Ahoj. Taky děkuju, ahoj. Ve Vyšším Brodě pokračuje série klášterních koncertů. Už tento čtvrtek 4. srpna si v gotickém sklepení kláštera můžete užít středověkou hudbu v podání skupiny Eltyn, která používá repliky dobových nástrojů a vystupuje v historických kostýmech. V Jindřichově Hradci odstartoval oblíbený Top týden. Až do 7. srpna je pro vás připravený nabitý program. Například úterý bude patřit filmovým fanouškům. Promítat se bude Pat a Mat nebo komedie Teorie tygra. V pátek zavítá do Jindřichova Hradce Těžkej pokondr. Jejich koncert začíná na náměstí Míru v 19 hodin. V sobotu ve 3 přijďte i s dětmi na oblíbené hudební představení Kašpárek v rohlíku. Celý program najdete na stránkách města a infocentra. Kytarový virtuos Lubomír Brabec pořádá svatojánský hudební festival a jednou ze zastávek na jihu Čech je také koncert v klášteře ve Zlaté koruně. Kromě Lubomíra Brabce zahraje v klášterním chrámu na barokní varhany Jaroslav Tůma a spolu s nimi Bohuslav Matoušek na housle. Koncert si nenechte ujít 18. srpna od 20 hodin. To byla pro dnešek poslední pozvánka. Budu se s vámi těšit na viděnou. Hrady.cz. Nejdelší festival a karneval na historických místech. Hrady.cz. 8 hradů, 8 víkendů. Kabát, Divoký Bill, Mandraže, Xindlix, Pražský výběr a spousta dalších. Hrady.cz. Nejlepší akce léta na nejhezčích památkách. Předprodej vstupenek Ticketstream. Vítám vás v Autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz. Protivínský chléb. Chléb. Chléb pro celou rodinu. Největší zemědělsko-potravinářská výstava v České republice, Mezinárodní agrosalon Zeměživitelka, otevírá své brány na českobudějovickém výstavišti od 25. do 30. srpna. Nesmí zemřít jen proto, že máš strach s ním pohnout. Ty to zvládneš.